taky používám také moderné, a když si na to co sadnem, tak nevím, či se mám smět nebo plakat. Co jsem do toho tlačil, že já si prostě musel jít, a kdo tam chcel jezdit, tak musel dávat plyn. Kdo nedával, tak čekali další prostě. A co se týká techniky, no, to bylo úplně jednoduché. Přišel herr Krivka a povedal, komu se nelíbí, tak nezůstane doma. Za dverami čekají další piloty, ne?